Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí. Zvažujete mediaci v průběhu rozvodu? Jaké má výhody, co nabízí, i jaké jsou její limity? To se dnes dozvíme od mediátorky Evy Barešové. Dobrý den, Evo. Dobrý den. Evo, jak vypadá takový typický pár, který k vám do mediace přijde kvůli rozvodu? Mhm. Mm tak chodí různé páry asi nejvíc párů, které mám já, tak jsou lidi, kteří jsou uvědomělí, kteří chtějí se rozvíjet dobře, kteří myslí na svoje děti a je pro ně důležitý, aby to proběhlo co nejvíc klidu, co nejrychleji a aby spíš jako dali hlavy dohromady, jak to udělat, než aby spolu válčili. Uh, tak to jsou páry, které mám já, ale dopředu říkám, že já nemývám moc, moc páry, kteří jsou poslaní od soudu. Uh -huh, uh -huh. A ti, kteří jsou poslaní od soudu, tomu se říká nařízená mediace, je to tak? Ano, je to uh -huh. tak. Uh -huh. A můžete k tomu něco říct? Nařízená mediace je spíš takový termínus technicus, on to, spí, on to ani není nařízená mediace, ono to je nařízené první setkání s mediátorem. Protože mediace sama o sobě ve svém principu je dobrovolná, do, do, dobrovolný proces, takže ani soud to nemůže nařídit. Soud pouze může nařídit to, že ten pár se seznámí s mediací, seznámí se s mediátorama, seznámí se s tím, co ta mediace může nabídnout, jak probíhá, co od ní může očekávat, co od ní nemůže očekávat. A to jim nařídí, vlastně tohle jedno setkání úvodní, ale pak už na tom páru, jestli se rozhodnou do té mediace vstoupit nebo nevstoupit. A k vám tedy chodí ti, kteří jsou více motivovaní a vlastně mají zájem rozvést se v nějakém jako souladu a v klidu. Jo, a chodí ke mně ti, kteří vlastně jsou odhodlaní, že to vyřeší sami a ten soud nebudou potřebovat. A nebo, že ho budou potřebovat, až když všechno ostatní se lže, takže až když i ta mediace se nepovede, tak potom případně, když tak osloví soud. Mm -hmm. A co tedy přesně mediace obnáší a jaký má průběh? Můžete tak nějak jako přiblížit, aby posluchači měli představu, jak to vypadá, když přijdou za mediátorem s tématem rozvodu? Tak asi úplně jako asi uvedu krátce, co to ta mediace je, protože ne každý to ví. To je proces, způsob, jak řešit spor za pomocí mediátora. A ten mediátor pomáhá těm stranám se o těch věcech, které potřebují řešit, jim pomáhá se o tom bavit. Bavit se o tom konstruktivně, zůstat u věci, nějak brainstormovat, bavit se, co zatím každý vidí, jak o té věci každý uvažuje co každý z nich potřebuje, ten mediátor je odborník jako na, na komunikaci. Je to, že on vede ten dialog, on vede ten rozhovor, on, on to vlastně jako moderuje. A v neposlední řadě jim pomáhá hledat to nejlepší možné řešení v tuhle chvíli. Takže mediátor je nestraný odborník na komunikaci, není to rozhodce ani soudce, mediátor, nevnáší, mediátor nemá názor, nevnáší názor, není to poradce a mediátor je nestraný. A mediace je dobrovolná a je důvěrná, že všechno, co se tam jako vlastně stane, tak o tom ten mediátor neposílá žádný zprávy, ani nesvědčí u soudu případně, nebo je to důvěrné. Trochu mi to připomíná párovou terapii. Jaký je mezi tím rozdíl? Protože ten tam určitě bude. Mm -hmm. Jo, je tam rozdíl, úplně zásadní rozdíl je v tom, že při mediaci se hledá řešení. Konkrétní Konkrétní proveditelné řešení a dohoda. Řeší se, řeší se, co kdo kdy jak udělá, jak si věci nastaví. Neřeší se to, aby mě bylo líp nebo aby nám bylo líp. Neřeší se jako vnitřní procesy. Vlastně se nastavuje, jak věci budou. <tějí> Takže já bych tady to připomněla, jak jsou to, já nevím, třeba mírová jednání v OSN mm. <laughs> jo? Mm. A, a někdo, kdo vede mírová jednání, tak taky to prostě není terapie v uh, mm. OSN. Jo, přišel mi ten přístup, takový um, ve s něčím podobný, že by se to dalo spojit, ale vlastně ten cíl, mi přijde, že je jiný, že je rozdílný. Jo, dojít tedy k nějakému rozhodnutí, k, um, k ke společnému rozhodnutí, na kterém na koncenzu, na kterém se obě dvě strany uh, dohodnou, zatímco v terapii se vlastně podporuje nebo zkoumá ten vztah a um, v tom uh, ten rozdíl je, že ten nemá vlastně konkrétní cíl. Ano, přesně tak, jako já bych to připomněl, že v terapii opravdu je cílem je zlepšit vztah a v mediaci je dojít k rozvodové dohodě, mm -hmm. jo, takže to znamená, jak se rozdíl majetek, jak pečujeme o děti, kolik který z nás přispívá na děti, kdy si střídáme děti, jak si je střídáme, prostě konkrétní věci a nehrabem se úplně jako v prožívání ve významech a tak. Jakým způsobem to děláte? Protože si představuju, že přichází do mediace rodiče, kteří se nemohou dohodnout. A právě v těch emocích jsou. Jo. Jak se vám daří ty emoce uh, dát třeba na chvilku stranou, aby došly právě k té dohodě? Jak to děláte? Mm -hmm. Takže už chcete znát <laughs> naše nástroje mediátorství. Uh, ano, emoce v mediaci jsou, protože emoce prostě v konfliktu jsou. Já mám rád takovou definici konfliktu, která zní, že konflikt je problém obohacený o emoce. Že vlastně problém sám o sobě, když tam emoce nejsou, tak většina z nás to umí řešit. Umíme dát hlavy dohromady, umíme se na tě sednout, bavit se o tom, umíme ho vyřešit. Konflikt je, když tam jsou právě ty emoce a právě proto se o tom nedokážeme bavit a nedokážeme být konstruktivní. Takže mediátor s emocemi pracuje, těch nástrojů je v HAFA spousta, ale vlastně ty emoce jsou vlastně i skvělým pomocníkem, protože emoce hodně mluví, emoce vypovídají, o spoustu, emoce vypovídají a mediátor vlastně slyší, co je za těma emocema, věnuje se tomu. To je určitě jako důležitá věc, teď to třeba konkrétní, jo. Když se někdo jako fakt zlobí, naštve, tak já, mediátor, vím, že zatím je nějaký nenaplněný očekávání, že zatím je něco, o co mu opravdu jde tomu člověku. Tak já se na to doptávám, co vlastně ho rozlobilo, o co mu šlo a, no a, s, tím, a s tím pracujeme. A potom určitě ty emoce prostě těm lidem uznáme a víme, že jako na něm vlastně mají nárok, takže už jenom to, že jim nepovažujeme za něco nějakého strašáka, tak to pomáhá. No, a pak tam máme spoustu typů triků, jak to odprostit od těch emocí. Mm -hmm. Jeden z těch velmi účinných je, že jeden z těch principů že ty strany mluví směrem k nám, když nám ty věci popisují, a neříkají to té druhé straně. A to umožňuje jim vlastně. Být víc od, prostě od těch emocí a ten druhý si to taky nebere tak osobně, víc má šance jako slyšet a naslouchat víc ne, spíš, než aby nějak se startoval nebo na to reagoval ne, a tak. Prostě uh -huh. máme jich víc. Uh -huh. Uh -huh. Kolik takových setkání z, vaš z vaší zkušenosti potřeba k tomu, aby se rodiče domluvili na tom, co před tou mediací vlastně nešlo? Mm -hmm. To je strašně individuální. Eh, hodně záleží na tom, eh, jak ten konflikt je hluboký, jak moc je osobní, jakože v těch rodinných věcech vždycky je osobní a vždycky je docela hluboký. Eh, záleží na tom, jak daleko jsou, třeba i od, od, od doby, kdy se o tom roz, rozchodu dozvěděli, jak moc ještě vlastně jsou. Jakoby Jeden z nich ublížený nebo plný nějaký emocí, zášti, jak moc to má zpracovaný ten ten rozchod, nebo to opuštění. Takže to je to hodně individuální, ale uh, určitě to není na, na první jedno setkání, určitě minimálně na tři u těch rodičů, který fakt ty věci mají hodně už pohromadě. A někdy to je. Uh, klidně i na půl roku na rok. A někdy to je, že, že to taky často je fajn mít tam prostor mezi těma mediacemi. jo? že třeba rodiče domluví na nějakých dílčích věcech, které teď zrovna jsou akutní a hoří, kolem kterých teď mají konflikt, a teď je důležité pro ně to pro ně vyřešit. A, a potom se postupně pak se řeknou, jo, až tady, to se nějak, až tady tím projdeme, až tady ty věci usadějí, tak se domluvíme ještě na tomhle. Takže když říkáte na rok, tak to není 52 sezení. Každý ne, určitě, jeden ne jedno. určitě ne, určitě ne. Takže když se počet sezení, tak bych řekla. U mě průměrná úspěšná mediace je 4 až 10 sezení. 4 až 10 sezení. Mhm. Víte mě ještě napadá právě k těm limitům. Jo. Jestli to může ten limit jeden z nich být třeba i ta finanční zátěž, která se s tou službou vlastně nějak váže. Jo. Tak je možný nějak třeba říct, sdělit nějaký jako rozmazí ani ne vaší práce, ale toho oboru, jak se ta sezení finančně pohybují. Mm -hmm. Tak já můžu říct, jak je to v Praze, no, tak nějaký povědomí mám. Obecně bych řekla, že jsou dražší mediátoři, kteří jsou zároveň advokáty. Při mediátoři se rekrutují čas tak z poloviny, to bývají advokáti a z části to bývají psychologové, sociální pracovníci nebo i lidi z jiného oboru. Takže určitě advokáti jsou dražší a tam se to pohybuje od třeba dvou tisíc na hodinu až do, do, do výšek astronomických, astronomických jo, to fakt záleží, co to je <laughs> za advokátní kancelář, ale většinou v těch rodinných věcech to jako nepřekruji. jako třeba jsem zvykla, jako jsem začala pěti tisících na hodinu, mm. nebo šesti, osmi tisíc na hodinu. A ty, uh, ty mediátoři, co nejsou advokáti, tak je jaká standardní cena v Praze, 1200, 1500, 1800 na hodinu. Mně mm -hmm. uh, je jasné, že nejde O soud, že je to mediace, že je to jiný koncept nebo jiný způsob, jak se dojde k té dohodě. A, a jak, jak se ale liší jo, ta mediace s nějakým soudním řízením v tom průběhu? Je to jako podobné? Vlastně jsou tam podobné nějaké kroky docházení k té dohodě? Nebo, nebo vlastně ten přístup je odlišný? Je to úplně odlišné. Vlastně jediné, co je podobné, že tam lidi přicházejí se sporem. To je vlastně nic, je stejný. Jinak uh, jsou ty autorita. Mediátor není autorita ve smyslu, že je odborník na něco. Uh, uh, mediátor nerozhoduje. Uh, u soudu se řeší právo, zákony, na co má kdo jako vlastně nárok. Uh, u mediace se řeší, uh, o co komu jde, co je pro něj důležité, co potřebuje uh, a jaké má možnosti. Uh, u mediace je to opravdu o nějaký řízený dialog. U soudu je to dokazování a předhánění se v dokazování, kdo tu pravdu má věcí nebo kdo líp naplňuje ten zákon. Takže je to vlastně úplně jiný. A úplně zásadní, že od soudu lidé odchází sice s rozhodnutím, ale jeden vždycky prohraje. A my víme, že hlavně těch rodinných věcí, když jeden prohraje. Tak to, tak to nadělá paseku a ono teda už hodně nadělá paseku to vyzbrojování k tomu soudu, protože u toho soudu, aby člověk vyhrál, tak musí dobře zbrojit dobré strategie najít, argumentovat dobře, tím často ublíží hodně tím druhé z druhé straně. Takže e, i ten výstup je prostě úplně jiný. Sice mají lidi rozhodnutí, ale nemaj, e, nemají spolupráci. My v té mediaci e, to stajíme na tom, že pomáháme obnovit důvěru, navázat spolupráci a dojít ke společnému řešení takže u soudu odchází jeden ten, který vyhraje a druhý, který prohraje, zatímco ideálně v mediaci odchází a vyhrávají oba? No to je krásně řečené, to bylo <laughs> idylické. tam to není o výhře, prostě mají řešení, prostě mm. dospějí k řešení, k mm -hmm. nějaký dohodě, která třeba není úplně ideální, ale oba byly u toho a oba došli k tomu, že to je to nejlepší možný, co teďko nejako můžeme, aby jsme v dva v tom mohli být, aby to pro nás bylo realizovatelné a aby jsme měli pokrytý to, co je pro nás nejdůležitější. Mm. Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí. Což jsou třeba často i finanční záležitosti, rozdělení majetku. I k tomu se předpokládám dostáváte a je to běžnou součástí právě u těch rozvodových diskuzí, mediací. Ano, ano, je hmm. to běžnou součástí, ano. Hmm. A tam se teda také dochází, dojde dojít k tomu koncenzu, protože si myslím, že zrovna tohle je uh, jedna ze základních věcí, která uh, kolem toho rozvodu vyvolává mimo jiné také ty emoce, hmm. jo, je jich celá řada samozřejmě, ale i to, jak se rozdělí majetek a jaký životní standard a úroveň toho jednoho, druhého, oba vlastně bude čekat. Určitě, uh, jo, je to těžké téma a řekla bych, že uh, co k já mám klienty, tak většinou to bývají lidi, kterým jde hlavně o to nastavení péče hmm. a, uh, a tím ty, ty finance s tím souvisí. Uh, a není neobvyklé. Často se na tom rodiče dohodnou i na těch financích, protože prostě dojdou k závěru, že prostě opravdu oba mají zájem na to, aby ty děti prostě měly podobný životní standardy u obou rodičů, aby ty děti se měly dobře, aby bylo na kroužky, aby bylo na ližáky a, a že prostě je potřeba na ty peníze někde vzít. Ale i není neobvyklý, že se rodiče na mediaci dohodnou, hele, tohle už pojďme jako pro nechat na ty odborníky. To je někde v těch zákonech zakotvený, jak se rozděluje společně manželů, jak je výživný. A pojďme prostě za někým, kdo nám to vypočítá podle tabulek. A když se nedohodneme, tak se prostě budeme soudit, a necháme to na soudu, ale pojďme si dát závazek, že prostě ta péče platí a že prostě to co jsme si dohodli, jak těm dětem budeme přistupovat, co jim budeme říkat, jak budeme jeden, před druhým, jeden druhém mluvit před dětma, že tohle prostě platí. Hmm. Hmm. Jo? Jo, Tak to jsou, mi přijde jako hodně zásadní věci vlastně. Mm -hmm. Hmm. Rozhodujete taky? Děláte ty rozhodnutí někdy za ty rodiče, nebo to je vždycky na tom, o tom, že se musí dohodnout ti dva, kteří přijdou spolu? Nerozhoduju nikdy. To vůbec, mm -hmm. já tam nejsem vůbec jako v roli někoho, kdo by rozhodl. Jo, to není jako, že si házíme korunou a koronou a paní mediátorko, řekněte. A chtějí to někdy po vás rodiče? Tak řekněte. Kdo má pravdu, nebo jaký to je, jak byste to udělala? Jo, určitě, o to stojí. Určitě stojí o to, abych se naklonila na jejich stranu. Mm -hmm. A prostě ne, a ne, a ne. <laughs> Fakt to nejde? Přikláníte a... se na jednu stranu, nebo to opravdu chápu, že z té profese asi to možný není. A musí, musí to být docela těžké, asi se taky nepřiklonit z toho vnějšího hlediska a vlastně zachovat nějakou neutralitu. Jde to vůbec, zůstane straný? Je to řemeslo jako každý jiný. A, a, tak samozřejmě někdy vnitřně si něco myslím a snažím se jí profík a nedat to najevo. Ale zároveň pro už těch zkušeností mám tolik, že vím, že prostě neexistuje správný řešení, že existuje jenom správný řešení pro tyhle dva lidi a že těch způsobů, jak kdo žije, jak kdo uvažuje, co kdo potřebuje, že toho je tak, to je tak pestrý, že kdo jsem já, abych vůbec jako věděla, co pro ně je nejlepší. Takže mě často, mě často, úplně šokuje, že, my dva, že, ty oba dva ty rodiče jako se domluví na něčem, co mě přijde úplně ulítlí. <laughs> jako když si říkám, jak to můžou chudáci jako fungovat, co to na sebe, jako, když se na sebe šijou boudu. Ale oba mi uneseno říkají, že tak to chtějí. Mm -hmm. tak, ať, tak, ať, to mají. Mm -hmm. Takže, i zpátky k tomu, jestli zůstávám nestraná, doufám, že aspoň navenej, snažím se být vnitřní nestraná, že když někomu o něco fakt jako jde, co mi připadá vlastně zvláštní, divný, nelogický, tak se vlastně tím pídím, co vlastně za tím je, proč mu o to tak jde. Co zatím je, tak jako strašně pro něj důležitého. Že o to takhle bojuje, sice třeba blbým způsobem o to bojuje, ale co vlastně o tom tak jde, tak se snažím tak od tomu přijít na na kloup věci a, a snažím se teda si to uvědomovat, že případně jako vnitřně někomu straním a snažím se to jako nějak kompenzovat. Nebo jako je to práce, to asi řekla bych, na té práci mediátora to nejtěžší, zůstat nestraný. Hmm, hmm. Věřím, nějak se do toho dokážu asi i z mé pozice, z mé role terapeuta nějak vžít, že zrovna tohle může být opravdu obtížný. Hmm. Hmm. A ještě jsem třeba chtěla, chtěla doplnit, že tak ty nestranosti, a to těm rodičům říkám, když jsou to rodiče, kteří mají děti, řeší děti, tak jim to říkám dopředu, že jsem nestraná, ale že si dovolím a upozorňuji, že budu hájet jako děti. I když tam nejsou, takže si prostě troufnu tam přinášet ten pohled těch dětí, nebo se na něj dotazovat a, a jakoby zase nějak prostě tam, je tam vnášet. Mm -hmm. Že ty děti taky něco potřebují, to není jenom o nich dvou, ale o těch dětech. Mm – -hmm. Že je tam vlastně zastupujete takhle, třeba u soudu, je právě třeba ospod, který tuhle roli supluje tam, tak v mediaci jste to vlastně vy? Mm, tak no, trošku, ano, tak mm -hmm, nějak, Trošku, trošku. A jaké jsou hlavní výhody mediace pro rodiny, které procházejí rozvodem? Co byste z toho tak jako vy sama za sebe vypíchla? Co vám přijde důležitý zmínit? Mm -hmm. Největší výhodou je, že se neeskaluje konflikt, Naopak se jako deeskaluje, že e, ty rodiče vlastně furt spolupracují nějak a ty řešení hledají. A to má jako dopad na ty děti nedozírný, mm -hmm. protože všichni, kdo se pohybujeme v rozvodech, tak víme, že pro ty děti e, není takový problém ten rozvod samotný, ale ten dlouhotrvající konflikt. Mm -hmm. A což bohužel ten soud s tím rozhodnutím, že když jeden prohraje, tak vlastně to spíš ten konflikt podporuje. A takže já bych řekla deeskalace konfliktu a, vlastně neustála podpora spolupráce a neustála podpora důvěry. Tím, že tam jako pořád podporujeme ten, tam jsou to, aby jsme jim pomáhali víc ten dialog, tak podpora dialogu, podpora důvěry, podpora spolupráce. Co totiž naši posluchači nevědí, ale já vím, je, že vy znáte i ten pohled dětí, dětí, jejichž rodiče prochází rozvodem, protože vedete skupinu pro děti, které jejich rodiče tím rozvodem prochází. Můžete nám přiblížit, o jakou skupinu jde, kde ji děláte a co vlastně je jejím obsahem? Mm -hmm, moc ráda, to je moje srdcovka. <laughs> ano, dělám podpůrnou skupinu pro děti mladšího školního věku, takže cca 6, 7 let až 12 let. Je to součástí programu Rozchodem rodina nekončí, který spolu dělají organizace Apério a LOM. Je to pro, a ten program je pro rodiče a jejich děti, který prochází, roz, prochází rozchodem. Je to program na 8 týdnů. 8 x 3 hodiny a rodiče docházejí do své rodičovské skupinky, kde sdílejí, získávají informace k rozvodu a k tomu, co prožívají děti, co děti potřebují. A tou dobou, co rodiče jsou maminka v maminkovské skupinky, co tatínek tatínkovské skupince, tak já jsem, já vedu dětskou skupinku. A cílem této dětské skupinky je především umožnit těm dětem sdílení, aby to cokoliv prožívají, myslejí si, o čem přemýšlejí, tak aby to mohli někde říct nahlas. Aby zjistili, že v tom nejsou sami, že to, co si, to jak oni se cítí, tak cítí všichni děti, které jsou, který jsou v takové situaci v nepodstatné míře tam s dětma vlastně hodně pracujeme s pocity. Je pro nás vlastně víme, my lektorky, tra, je terapeutky, že, že, je důležité, když děti umějí jako vlastně pojmenovat svý pocity a mluvit o nich. A mluvit s rodičema o těch svých, a vlastně podporujeme v tom, aby mluvili o svých pocitech s rodičema a mluvit o tom, co vlastně chtějí o tom, o čem přemýšlejí, o tom, čeho se bojí a, a tak. Takže podpora pro děti. To je velmi osvícený přístup. Je to super, mm. je to srdcovka, mm. protože prostě APD a LOM jsou osvícený organizace. <laughs> a linka bezpečí přidáváme, rodičovská linka, která pomáhá dětem v krizi, ať už na telefonu, čitu nebo e-mailu. Evo mě by zajímalo, čím tahle zkušenost, vedení té skupiny, přispěla k vaší práci mediátorky? jak jí to ovlivnilo? Asi nejvíc tím, že mám pocit, že mi rodiče fakt věří, že to myslím dobře s nima. Jo, že ke mně ty rodiče chodí s takovou jako důvěrou a to pak se pracuje mnohem líp. A určitě ten, ten náhled těch dětí, ten pohled těch dětí, no, to, co vím, že co ty děti řeší, a tak to v té mediaci se na to můžu dotazovat těch rodičů. Jo, já nevím, když dám příklad. Tu já nevím, třeba rodiče mluví o tom, jak prostě potřebují někde mít nějaký řád, aby mohli plánovat a tak. A já jim říkám, a věřte, že vaše děti to potřebují taky. Že taky prostě jako potře chtějí vědět, kde, kde budou příští týden a příští víkend, kde spějí a, a kdy, kdy kam jedou. Tak třeba jako tímhle způsobem, nebo když se rodiče o něčem si nejsou jistí, tak se mě na to zeptají, jak to vlastně mají ty děti. A tam si troufnu být v roli poradce, i když nevím, jestli by to v asociaci mediátorů tohle měli slyšet, ale jako tam se troufnu jako vystoupit z role mediátora a říct, jak to, jaký já mám zkušenosti s dětmi ze skupinky. Mm -hmm. A většinou to ty rodiče ocení a většinou to neberou, že jako straním jednomu z nich, ale že opravdu jako přináším ten pohled pro ty děti. Hmm, hmm. No a pokud mediace nevede k té dohodě, stalo se vám to někdy? Určitě, určitě. No. Jo, jo. Co se pak děje, jaké jsou možnosti? Uh, no je možnost, vždycky je možnost se soudit. Hmm. Vždycky je možnost se soudit. Uh, někdy, já vlastně nevím, co se děje s těmi lidmi, kteří jako vlastně přestanou chodit do mediace nebo ji ukončí. Vím, že někdy se i rozhodnou, že se tam na té mediace dohodnou, že OK, tak na tomhle jsme se nedohodli. Uh, a já to teda podám na soud a já jim prostě ještě zprostředkuju to, jako že se domluví, tak co tam podáte na ten soud, jak dlouho si myslíte, že to bude trvat, co uděláte, když prohrajete. Oni pak zjistí, že vlastně oba dva se ještě tak odvolají, tak, tak se ještě tam, jak dlouho se plánují odvolávat a co je pro ně, zima nějaký limit, jak dlouho se plánují soudit. A tak to jako vyjasně. Takže to vím, že některé lidi odcházejí a obrací se na soud. A já to jako vůbec, já si myslím, že soud je jsou instituce, která je potřeba, jo? Prostě někdy to jinak nejde a někteří lidé potřebují čas, že vlastně ten rozchod je často jako je fakt dlouhodobý vývoj. Čas na to, aby se každý z těch rodičů nějak posílil, dal dohromady, nabral síly, získal nadhled. Někdy je potřeba čas a na to, aby se některé si odzkoušeli, třeba co týká té péče, střídání dětí, co vlastně sedí, co nesedí. Často je to i vývoj, jo, že v nějakou chvíli se na něčem, dohodno, na něčem nedohodnou a potom dospějí k tomu, že že vlastně už to není potíž. Takže i se mi stává, že se ozvou za rok a půl, já vlastně nevím, co s nima je, a oni se za rok a půl ozvou, že jsou někde, teď jinde, jinde a že si můžou přijít. Mm -hmm. Mm -hmm. Um. Slyším, že ten váš obor, kterým pracujete, ta mediace, že nese sebou spoustu jako nejrůznějších kompetencí, možná i nějakou osobnostní zralost. Jakou kvalifikaci by měl mít mediátor, kterého bychom si chtěli vybrat pro rozvodový proces? Mm -hmm. uh -huh. No, určitě si myslím, že nejdůležitější je nějaká otevřenost. Jo, otevřenost bylo jako otevřenost pochopit lidi a neodsuzovat lidi, umět pracovat s lidmi, kteří jsou v krizi, protože lidi, kteří se rozvádí, fakt jsou v krizi. Určitě by mediátor se neměl bát konfliktu a neměl by se bát emocí. Mít dobré komunikační schopnosti. Nějakou jako schopnost nacítit se a, a vnímat, co, co vlastně ty lidé říkají, no co je za těmi slovy, které, co říkají. A co se týká té tý formální kvalifikace? Protože já to chci jo. nějak poznat. Jo? Jo. Chci to nějak zjistit, jak se mám najít. Samozřejmě jedna věc je jít po nějaké zkušenosti někoho dalšího, pro mě blízkého, kdo mi dá nějaké doporučení, hmm. ale zároveň si to asi chci ověřit i v nějakém jako vzdělání. Podívám se na jeho webové stránky, kouknu jestli je mi sympatický, není mi sympatický, ale vlastně i to, aby to byl opravdu odborník na tu mediaci a ne pseudoodborník. To je hodně těžký, to je hodně těžký a ta mediace je relativně nový obor v České republice, no, od roku 2012 máme zákon, ale že vlastně těch mediátorů, který mají dlouhodobou zkušenost, je relativně málo. Určitě existuje termín zapsaný mediátor, což je někdo, kdo má zkoušky buď na ministerstvu spravedlnosti nebo na, v advokátní komoře. Což pro někoho může být jako uh, nějaká záruka kvality. Je z mojí zkušenosti to jenom záruka toho, že prošel zkouškami, uh, které jsou postavené na právu, na psychologii a ne vždycky mi připadá, že to kopíruje tu kvalitu. Takže a, a, aby člověk byl zapsaný mediátor, tak musí projít nějakým. Jsou tam nějaké kritéria, vysokoškolský vzdělání, 100 hodin výcviku a hlavně projít zkouškou. Já si myslím, že pro ty reference jsou nejlepší, asi, zku, asi, asi nejlepší způsob, jak potom mít po referencích. A určitě doporučuju, že když se lidi vysknou mediaci, kde jednomu z nich není dobře, takže nemá cenu pokračovat. Jo? Že ten mediátor by tam měl být pro oba, měl by pro jim být, pro jako jejich pomocník a jejich podpora, jejich podpora v té krizi. A pokud tam někomu z nich není dobře, tak, tak to není dobrý, protože tam není mediátor. Někdy se stává, že lidi odchází z mediací, měli pocit, že byli do něčeho tlačení, nebo dokonce na No. A to není to, co mediátor chce? To není to, co mediátor chce, protože potom i ta dohoda, co tam se píšou, nemá vlastně tu váhu, protože stejně potom to nedodržujou, nebo řeknou, ale já jsem to stejně nechtěla, mě dotlačil mediátor. Tak a vlastně tam ten mediátor není autorita, jo, sice je to podepsaná dohoda, ale... ale co kdo zmůže, když to jedna ze stran bude zadržovat. Dobře, Evo, děkuji vám, že jste přišla k nám do podcastu. A posluchačům, kteří prochází rozvodem nebo o něm uvažují, doporučuji i další epizody z naší miniserie, jak se slušně rozvést. Děkuji a mějte se hezky naschánu. Prosím, já taky děkuji za příležitost. Děkuji a na Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí.